Určitě bych na začátek rád poděkoval organizátorům a sponzorům. To je něco, co mě organizování akcí naučilo, protože když jste jenom obyčejný v úzovkách účastník, tak zjistíte až po tom, co zkusíte zorganizovat, jaká je to zatracená práce a kolik času to vezme. Takže určitě, kluci, jako děkuju za zorganizování. Jsem rád, že jsem se po 10 letech konečně odhodlal a přijel jsem sem. Jmenuji se Martin Jinoch, jsem dlouholetým vývojářem, až říkám dlouholetým, tak je to od roku 1992, takže už fakt dlouho. A chci vám říct něco o tom, proč je organizování akcí pro komunitu zajímavý pro mě a co mi dalo a proč si myslím, že byste to mohli třeba taky zkusit, což samozřejmě neplatí o těch z vás, kteří už to děláte, protože tam pochopitelně vy už jako víte, co to obnáší. Někdy v tom roce, v těch 90. letech jsem začal programovat, začal jsem dělat i další věci kolem počítačů, až tenkrát dělali úplně všichni. Dělal jsem i síťařinu, tak to znamená networking, a takhle jako elegantně se dostávám k prvnímu tématu, kterými organizování akce pomohlo. Nevím jak vy, ale já jsem obecně jako plachej člověk, takže pro mě přijít do skupiny lidí, který jsem v životě neviděl a začít se s nima nenuceně bavit nebo se přijít a s každým se představit, není to pro mě úplně přirozený. A jakožto organizátorovi nějaký akce mi hrozně pomohlo, že každý musí přijít za mnou, protože něco chce, něco organizuju, musím před těma lidmi vystoupit, všichni jako tudíž vědí, kdo já jsem, nemusím chodit kolem, nemusím se představovat, takže velmi sobecky to beru, takže pro mě ta pozice organizátora je vlastně nějaký jako icebreaker, nemusím všechny obcházet, nemusím se překonávat a ono se to samozřejmě tím opakováním potom zlepšuje, takže možná s některými z vás jsem se včera seznámil dokonce tak, že jsem přišel a představil jsem se, takže předpokládám, že mi to už jako trochu jde. Mám teda ještě jako rezervy, protože tam mám takový jako období, jako... No tak já tam jdu jako. Druhá věc, kterou si myslím, že hodně pomáhalo, nebo mě hodně pomohlo, je, protože organizuju i zahraniční konference, zjištění, že na tom světě všude ty lidi jsou víceméně stejní a že nejsme o nic horší ani lepší v zásadě v ničem. Jsem trpěl, nebo možná, nevím, jestli to je trpěl, ale měl jsem pocit, že prostě v některých věcech jsme trošku pozadu, konkrétně já třeba. Když jsem začal přednášet poprvé anglicky, tak jsem strašně řešil, jestli mám dobrý přízvuk nebo špatný přízvuk. Díky tomu organizování zjistil, že prostě ten přízvuk vůbec nikdo neřeší a že vlastně obava, jestli to bude anglicky správně, tak je naprosto zbytečná. Když mluvíte před rodilým mluvčím, ten mám rozumět vždycky, a když mluvíte před lidma, kteří mají sami jako špatný přízvuk, tak to jim to taky nevadí. A pak jsem zjistil, že nikdy nebudu mít horší přízvuk než jakýkoliv Francouz mluvící anglicky, takže zase úplně bez problému. Jo. Fakt můžu jako doporučit, že vlastně, když se vám to někdy jako poprvé přihodí, tak tohle opravdu neřešit. Prostě jako mluvíte. To je další věc. A další jako hodně důležitá věc je, že protože jsem freelancer a vlastně dělám většinou na projektech jakoby sám nebo v malých týmech a ještě poslední dobou jsem vlastně Dagiho a Zdenka Merty kolega v Airbank Germany, který interně říkáme Luftbank, respektive jenom u nás v týmu, to znamená v zásadě my 4 lidi tomu interně říkáme Luftbank, ostatní to ještě nevědí, ale to zvědí samozřejmě. A tím, jak jsem dělal vlastně většinou na těch jako menších projektech, tak jsem nikdy nepotřeboval organizovat věci ve větších týmech. Musel jsem se složitě koordinovat s dalšíma lidma a tohle to při tom organizování zase jako dost důležité a vlastně jsem se to tak jako nenásilně v úzovkách naučil a teďka třeba už, když dělám něco většího, tak mám jako lepší přehled o tom, že se něco dělá blbě a mohlo by se to udělat líp, ale jako správníček se to nechávám pro sebe a až když vylezeme z té jednačky, tak s kolegama u kávovaru společně nadáváme na to, že proč to pro boha nedělají jako nějak jinak, což zase si myslím, že jako hezká naše česká vlastnost, kterou teda nemohu doporučit a vůbec jako jsem o tom vlastně nechtěl mluvit, ale v zásadě to takhle trošku mám. A vlastně, a teď nevím, kolikáte je to bod, ale je to jedno, ale co ještě osobně z nějakého vysloveně sobeckého pocitu, je hrozně hezký, když za váma po akci přijdou lidi a poděkuju vám za to, že se to povedlo, že jim to něco dalo, že je to baví. Prostě tohle tam je a mně se to třeba běžně v práci úplně nestává, že by mi kolegové děkovali za kód. Vlastně nevím proč, ale prostě nestává se to. Jako. A tady u toho organizování to přece jenom jako nastává.
a je to, je to jako velmi, velmi příjemný, takže i tenhle ten osobní pocit tady z toho pak můžete mít, jako můžu vřele doporučit. Vím, že tady mají být nějaký další ještě talky na podobný téma a po případě i workshop, takže myslím, že se na tom asi s lidmi, co něco organizují, v mnoha bodech shodneme. Po případě bychom ještě mohli najít něco dalšího, co jakoby je zajímavý. Já mám ještě jeden zajímavý side effect, kterýho se velmi vážím. Já jsem za organizování věcí pro IBM Connections User Group. IBM Connections je něco jako Facebook pro firmy. Zajímavý je, že organizuju konferenci týhletý user groupy, ale nikdy jsem ten produkt nepoužíval, nikdy jsem ho nikomu neprodal a vlastně se mi vůbec jako nelíbí. Stejně jako Facebook se mi jako nelíbí, prostě jako, ale to není důležitý. Takže za tohle organizování jsem právě lidma z komunity byl jako navržen na titul, kterému říkají IBM Champion, což zní jako hrozně vznešeně. Ale není to nic jiného, než že komunita řekne, tyhle ty lidi se v té komunitě nějakým způsobem jako pohybujou a my jsme rádi, že to dělají. A nejhorší na tom je, že vlastně veto má IBM. Takže já vím o mnoha lidech, kteří by se zasloužili podle mého názoru daleko víc, protože dělají z mého pohledu jakoby víc, ale protože jsou ještě kritičtější k IBM než já, tak to nedostali. Takže já sice jako se jako v uvozovkách honosím jako tímhletím titulem, který nám v zásadě jako nic extra nepřináší. Informace dostáváme třeba jako o 14 dní dřív pod velmi přísným NDA, takže si asi dovedete představit, jaká je to business výhoda, že jako něco takový máme. A na druhou stranu, ale kdo to neví, tak prostě když si napíšete do Twitteru nebo někam, že prostě IBM Champion za roky, tak prostě ono to navenek vypadá taky dobře. Takže i tohle mohu doporučit, byť samozřejmě vás nezvu přímo do té komunity, až bych nerad měl nějakou konkurenci, jako zbytečně. Takhle nás lehce přes to na celém světě a to zní hezky, že když to tak někde zmíníte, že tak my to tak jako máme. Tak já myslím, že bych nic dalšího už radši neříkal, abych neřekl něco, co nechcete slyšet. Takže děkuju.